Odmíšívá vám to smutou. Že vidíte, jak vypadají Edina máma. Je tam! O, jo, jo, jo! Dej, dej! Ano, dej, kde jsi? To byla ta koloběžka. Její mamka dojde k nám. A i tatka? Ne. Sokolí oko. Pojď. Jiří předního a jiná rychlého offside. Pojď Míšo, pojď Míšo. Na paty, na paty. Jiří, pojď. Já jsem nic měla. Proč to běž? Ale královského podleštěně jsou obrovské. Ale ty tu chodíš. Pojď, pojď. Teď je pojď. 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 Nesmíj do královské. Pojď ven. Pojď, pojď, pojď. Co to teď tam? Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď, Pomezdí už se dívá na hodinky. Děkuji! Já přijdu jeho, když tam. Pojď! Pomáhají rozlečiny, víš? Na se dělej stáv! To blbá přihrávka! Pojď to nestrach! Jej! Pojď, Peťo, pojď! Modré proti modrým. Ne, nechte je hrát. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď, pojď.
Nech je to mé! Nesmí ztratit. Odloj Jiří, pětka, Jiří, pětka! Nikdo není, Jiří! Romane, oni tě potřebují do kombinace, daj! Ale není pětka. Kde? Hvězdičková. Ondra. Ten tě velký, ten musel. Adam, pojď! Jiří, pětka za tebou! A pojď, Fildo! To už nemůžu! Pojď! Nenechte ho dát! Pojď! Bože! Musí někdo vystoupit. Dobrý, dobrý! Jedem, hrejte ale! Pojď, hraj, Kubo! Pojď, Fildo! Jiří, pojď si, nabíhni si! A pojď, Davide! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď! Nechej Filipovi! Nezasekáme svoje zemí! Pojď, Joni, pojď ho ven! Pohajte, kdo chci víc, Lajna! Pohajte nás kus to! Dávej! Super! A běž! Pojďme, pojď Filipe, udělej ho! Pojď vrát za Jirko! Jirko si se vrátí! Pojď tam, ne? Tak, a tady vydechni! Dobře! Dobré! No? Víš, jak vypadá... Jít ho do Lajni! Bebíka! Pojď, jde jo! Pojď, Fildo! Pojď, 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 pojď! Nemá komu! Dobrý, dobrý. Pojď, ne do středu. Jiří, máš, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, Jiří, máš! Tak jim to půjde zde. Pojď, ale my se rozpadujeme! Pojď, Javi! A pojď, Romane! Navědněte mu někdo! Davide, běž mu! Lojza, otáčej! Pojď, Lojza, do předu! A pojďte! Výborně, pojď, náběh! Pojď, a my si nedávajte přednost, ty vole. Přednost zprava. Možné! Víťo, naběhni si! Pěkně, no, tak, a pojďme, pojďme! Sám! Dopředu! Super, až ti pojď! Záloha, záloha. A třeba! Dobře, dobře. Co to je? Nenechte je! Kubovi, já Kubo, pum! Výborně, výborně, Fili! Vytlačové! Tyle, třeba! To bylo! Dobře! Jiří, hlídej si obránce, pojď! Jiří, pětka ti jde, dívej se! Ale na tréninku jsem moc ještě nebyl. Hlídejte! Ne, já tam říkal, že on se tančí. Jo, tančí a dá. Kubi, já pojď, já dobrá! Dívej! Kubo! To je ta trubka, co tam... Jiří, dám! Vydaj, dám! Hej, sudí! Sudí, dám! Dáme, pojď dolů, Petr, pojď dolů! Tak krátko znělo, jak by to šlo tam někde z vašeho... Ne, právě to se ti odráží. A já jsem člověk, že se někdo v bytovce. Naber, jdeš! Dvě minuty do konca! Letnu, letnu, letnu. Jiří, já je! Vydržíte!
Pojďte, pojďte, kluci, já doběžu! Dobře, radši, musíš! Běž mu! Dobře, Jako! Hej, hej, hej! Hej, balón! Jdi tam, Víťo! Hejte, ale co vejte! Co vejte! Joška, Joška! Jiško, důrazně, dobré! Nemůže to takhle zadrbat, nemůže! Jiří, odkuč si od něho, nebuď tě dál vedle sebe! Tady máš desítku, běž, Jirko! Běž, Jirko, běž! Běž o něho! Ruka! Prýš to dej! Prýš to dej! Dostaň, Jirko! No, projde, projde! Kuba! Pojď, Kuba! Kubi, jo! Pojďte, pojďte, hrajete, ještě minuta! Poslední minuta! Kubo, co mějte? Mami. Kubo, co mějte? Jiří, neskutí odskočit, desítka je. Ani vytáhni to! Běž před něho. Co? Jete! Pojď, Jirko, zaběr! Náš Romy! Pojď, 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 pojď! Jo! Jeden. Nespravedlivé. A pojďte, pojďte! Pojďte! Kde stojí hřišti? To je škod! Ta je černá nebo bílá? Duka! To je to samé, prosím. Na brankáře faula. Kde byl faul? Tady do toho brankáře. Myslím, že to nové. Pojďme, jeden. Tak to bod, jo? Vy tři body nepotřebuje. Máme nechat tady slečnou lidu. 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 Výborně! Pěkně, kluci!